Další povinnou zastávkou je jednoznačně stánek Ducati. Je to právě kvůli této motorce, která je za Ducati na začátku roku 2023 převzala po Energice místo výhradního dodavatele motorek pro eMotoGP. Já z začátku, když jsem se tohle dozvěděl, tak jsem předpokládal, že Energica, nebo spíš Ducati, nějakým způsobem převzalo know-how od Energiky, že vlastně ty vnitřnosti budou z Energiky, ale ve skutečnosti je to tak, že i když jsem to vůbec nečekal, protože vedení firmy Ducati se stavělo k elektromobilitě velice odtažitě a říkali, že vyčkávají na správný čas. Ve chvíli, kdy se tato motorka představila světu, se ukázalo, že Ducati vlastně opravdu celou dobu pracovala na vývoji a celá ta motorka je opravdu postavená na jejich vlastní platformě, s vlastním motorem, s vlastníma baterkama. Kompletní vývoj si udělal Ducati samou. A jestli ne samo, tak určitě ne s podporou právě Energiky. Parametry oproti Energice jsou výkonnostně poměrně podobný. Samozřejmě Energika fungovala na 400 V platformě, zatímco Ducati funguje na 800 V platformě. To znamená, že toky těch energií tam jsou opravdu obrovský. Vlastně i s nižším výkonem motoru ta motorka zvládá trošku vyšší rychlosti a je lehčí. Podobně jako Energica, tak i Ducati užívá jenom ty nejšpičkovější komponenty a ovládací prvky. Kdybychom si měli Ducati a Energiku srovnat v číslech, tak Ducati má maximální rychlost 275 km v hodině, zatímco Energica měla jen 270 km v hodině. Výkon u Ducati je 150 koní, zatímco u Energiky byl vyšší, a to 163 koní. Tady u Ducati máme taky nižší kroutící moment, který je 140 Nm, zatímco u Energiky byl 200 Nm. Obě motorky mají ale schodně z 0 na 100 pod 2,6 vteřiny. To jsou slušné čísla. A kdybychom šli dál do kapacity baterie, tak Ducati má 18 kWh, a Energica měla 20 kWh. Doba nabíjení u Ducati je 45 minut a u Energiky to bylo 30 minut. Pokud je o váhu, tak Ducati má zmiňovaný 225 kg a Energica měla 247 kg. Jak je to tady s kapalinou, kapalinovým chlazením různých komponentů, tak to netuším. Energica určitě měla motor i řídící jednotku chlazenou kapalinou. Tady si nejsem úplně jistý, jo, ale vidím tady ten veliký chladič, tak to je pak úplně jasný. Tohle je teda Ducati V21L, která bude v soutěži eMotoGP soutěžit minimálně do roku 2028, kdy mají podepsanou smlouvu. Já se ptám, kam to půjde dál? Kdy se můžeme těšit na Street Fightera, nebo Multistrádu, nebo Diavelku v elektrice? Chtěli byste něco takového? Či nám napište do komentářů. Já bych sem určitě nějakou dostupnou pro normální zákazníky Ducatku na elektriku bral všema deseti.